Tak vás, přátelé, tady vás Míšák, dodávka, teď jsem přijel do fabriky, kde zrovna pán nadával, že to se nehlásí. Jdeme se na něj podívat, pojďte. Bude hrozně nadávat. Přátelé, to bude strašná sranda. Zase, kdo z nás nejde? Zase. Čekám, až tam vynadá, že ho natáčíme. Eine Palette. Ja, ich war. Servus, servus. Laden, Dry Pallet, Čechyš Republik. OK. Přátelé, tak je docela v klidu teďko, jo? 6E1. 6x1. E1, ja. 6E1, 4-1, 4-1, 7-6. Wie heißt du? Wie heißt diese Spedition? Wie heißt, was für ein Name? Zitko. Sitka? Ano, já. Sitka. Sitka, okay. Laden, ne? Laden, Dry Pallet, Czech Republic. Čechyš. Okay. OK, Laden. Moment, please. Moment. Ganz ruhig. Guck hier. Was lachst du, Kollege? Was Sicher? ist dein Problem, dass du lachst? Mein Kinder. Bei deinen Kindern? Mein Okay. Kinder. Dann warte bitte da draußen Bitte auf da. deinen Papa. Tam se Guck es, guck es mir. Přátelé, děkuju, zatím to bylo dobře, teď jdeme naložit 3 palety, uvidíme, co se tam bude zárudit, jdeme. Přátelé, teď jsme tady na nakládce, jdeme si naložit 3 palety, jdeme nějakého kompetentního skopčáka. Když se vám video líbí, dejte like a odběřte s dobrečkem. Zatím Míčák. Přátelé, jdeme, pojďte za mnou. Jdeme. Ale vezmeme si přestávku. Budeme mít přestávku, přátelé. Takže servus, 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 ahoj, Laden, Dry Pallet, Czech Republik, už jdem pod licí. Mach ich gerade fertig, noch Okay. 20 Minuten ungefähr. 20 Minuten. Ja. OK, super, tak venku. Já mám. A ty tam kommen za mnou? Ich komme da. OK, díky. Zatím, ahoj. Přátelé, takže máme 20 minut na to, než nás budou nakládat, tak jdeme na zatím šlopíka. Mějte se krásně, přátelé, ahoj. Přátelé, první nakládku máme hotovou, půjdeme na druhou nakládku, pak se zase ozveme. Jestli vám video líbí, dejte like, odběrte s hnedečkem. Přátelé, mějte se.